Takže já vás vítám u dnešní informačky a chci vás informovat, že vítěznou hrou, kterou chcete, abych natáčel na mém kanálu, je Mafie 1. Takže tu budu určitě natáčet. Zároveň jste si vyhlasovali ukončení série Hrajeme si s Framou, takže tu ukončím a ještě se budu i rozhodovat, jestli mám vlastně ukončit sérii i například takovou jako je vykrafti.eu. Vůbec nevím ještě, ale nejspíš taky další bodem je, že zároveň jste si vyhlasovali na mém kanále a chcete, abych natáčel i jiné hry než Minecraft, takže Mafie tam bude na 100%. Na webu se už taky objevila nová anketa, jestli chcete, abych natáčel spíše SF Game nebo Stronghold Crusader, anebo vlastně ještě Call of Duty 2. Takže si to můžete vyhlasovat, jak chcete, nebo vybrat, to je jedno. Stačí udělat jeden klik a máte to. Určitě klidněte na to, co z těch 3 her chcete. Já ta, která bude mít nejvíc hlasů, tak tu určitě budu natáčet. To teda bude pro tuto informačku všechno a já se s vámi rozloučím a čau čau. Já vás vítám u zkušebního videjka a je to zkušební videjko jen a pouze, jestli mi funguje a jestli utáhnu Call of Duty. A jak můžete to tak jo, protože dobrý. Takže tady odpálím a já myslím na to, že už by to mohlo být toto video všechno. A počkat. Takže já už myslím, že by to pro toto videjko mohlo být všechno a čau.